Zdravím vás, přeji vám krásné ráno. Když se podíváme, tak není to moc pěkné. Je docela zamračeno, vůbec nesněží, vůbec nemrzne, takže je to takové hnusné počasí. Já bych chtěl si znovu vyfotit fotku se sněhem jako tuhle, nebo fotku s námrazou jako tuhle. Prostě já potřebuju sníh a miluju sníh, tak ať už začne zase sněžit, ať ta krajina zase vypadá k něčemu. Ale dneska se vrátíme domů ke mně a uděláme zase nějaký ten postprocessing, protože tohle nemá smysl fotit. Tak pojďte se mnou. Tak já vás vítám zase u mě v pracovně, u mě doma. Jak jsem říkal, venku to nevypadalo moc dobře. Fakt zamračeno, hnusné všechno, jak je prostě zima bez sněhu nebo bez mrazíku, tak to nevypadá vůbec dobře. Místo toho, abych někde pobíhal venku a hledal kompozici, zabralo mi to strašně moc času a stejně bych přišel s fotkou, která by nebyla úplně ideální a kterou bych asi nikdy ani neprezentoval, tak jsem se rozhodl, že se vrátím domů a ukážu vám nějaké pokročilejší funkce při editaci fotografií. Do komentářů jste mi psali, že byste měli zájem o editaci panoramat. To ale dneska nebudu dělat, protože nejsem na to dostatečně připravený. A proto jsem se rozhodl, že se zaměřím na funkci, kterou používám při doostřování fotek. Tak pojďme na to. Jak vidíte, tak jsem se vrátil zpátky do Zener Photo Studio X. Mám tady připravené 3 fotky. Ale budu dneska se zaměřím na úpravu těchto 2 fotek. Můžeme do toho hned vletět. Já, abych to trošku nezdržoval a aby jsme se dostali rychle na tu nejdůležitější část, a to je správné doostřování fotky, tak jsem si už tady předpřipravil nastavení fotografie. Podíváme se, jak to vypadalo před úpravou. Tohle je fotka, kterou jsem vyfotil tady nedalekého kopce nad Zlínem a líbí se mi tady ty paneláky, které tam prostě s tou červenou barvou do té bílé pěkně zapadají. Tak, jak vidíte, tak jsem si vyvážel bílou, že jsem tady zase máčknul kapátkem do toho sněhu. Pak jsem tady pracoval s expozicí, tak abych to krásně ten histogram roztáhl. Tady jsem dal trochu živosti do té oranžové barvy, že si jdeme níž. Dostal jsem trošku více tu oranžovou posunul jsem mu do červeného tónu. Trošku jsem i ty tóny stmavil, aby jsme tam dostali trošku víc kontrastu. Vidíte, že redukce šumu jsem si taky nastavil. A tedy, jak vidíte, tak jsem nastavil ostrost na 90 bodů. Když se podíváme blíže, tak ta fotka je, dalo by se říct, ostrá, ale není ještě úplně dostatečně ostrá tak, abych s tím já byl spokojený. Proto se přepneme nyní do editoru a v editoru budeme zase pracovat tady s vrstvami. Opět si zduplikujeme tady tu první vrstvu a v této druhé vrstvě budeme pracovat s ostrostí. Tady v úpravách si otevřeme menu a sjedeme dolů a najdeme si horní propust. Otevřeme a vidíte, že tady už mám nastavený nějaké hodnoty. My budeme pracovat jenom tady s tou horní propustí, tady s tou možností prolnutí, to už budeme potom pracovat už samostatně spíše tady na tomto panelu. Tady si nastavíme poloměr, pokud bychom to dali úplně doprava, tak se nám zpátky objeví fotka, pokud půjdeme doleva, tak ji úplně doleva, tak ji máme úplně šedou. My si nastavíme tady hodnotu, já většinou chodím na hodnotu 5 až 5,2. Když si to přiblížíme, tak tady vidíme, že se nám vytáhly ty hrany těch jednotlivých baráků, jednotlivých stromů, jednotlivých vlastně částí té fotografie. Zpátky si to odzoomujeme a dáme použít. Jak vidíte, tak se vůbec nic nestalo. A my teďkom budeme tady pracovat tady s prolnutím. Já většinou pracuju tady buď s režimem překrýt, anebo měkké světlo. Když bychom dali překrýt a podíváme se blíž a vypneme vlastně tady to oko, tak vidíme, že se nám to velice, ale brutálně se nám to
doostřilo. Je to podle mého názoru až zbytečně úplně moc doostřené. Proto já většinou používám tady ten režim měkké světlo. Vidíte, že se nám to trošku změkčilo, ty hrany, že to není tak brutální. A dále s čím pracuju, tak s tady těmi procenty zobrazení té dané úpravy, kterou jsem udělal. Já většinou u této části si to stahuju maximálně na 50% a tady se můžeme podívat, jak se nám to dokonale doostřilo. Vidíme, že to má velký vliv na tady ty stromy, na ty větve a tím, že to nemáme úplně na 100%, tak to vypadá velice přirozeně. Můžeme se podívat i na jiné části, opět vypneme, zapneme. Vidíme, že i tady se nám to hodně doostřilo a dostalo se nám tam trošku víc toho kontrastu. Takže tohle je workflow, jak já doostřuju fotky krajinářské nebo urbanistické. Dále si ukážeme doostření u této sovy nebo víra, to je jedno, a znovu se přepneme do režimu vyvolat. Vidíte, že už jsem si předupravil danou fotku. Opět se podíváme, jak to vypadalo před úpravou a po základní úpravě. Vidíte, že jsem tam dostal více kontrastu a dále, co jsem ještě udělal u této fotografie, takže jsem to trošku oříznul na formát 4:5. Tady se mně nelíbilo, tady bylo docela hodně prostoru a nelíbily se mně tady nějaké věci, které tam docela rušily. Takže vidíte, že jsem to oříznul, že jsem to dostal do té třetiny, která je základem každé fotky a dále jsem upravoval fotografii tak, aby to bylo krásně podle histogramu krásně vyvážené. Sejdeme až dolů, tady se podíváme, vidíte, že jsem tady ještě nenastavil žádné doostření, přiblížíme si, tady je nejdůležitější, aby bylo ostré, aby byly ostré ty oči. Toto oko je blíž, takže tohle oko by mělo být co nejostřejší, tohle oko je trošku dál, to může být rozostřené. Opět zvýším ostrost na 90 bodů a podíváme se, jak se to doostřilo. Vidíme, že to ani moc velký vliv nemělo. Ona ta fotka je docela dost ostrá sama o sobě, ale vždycky je lepší ještě si to doostřit manuálně potom tady v postprocesu. Takže opět se přepneme do editoru a v editoru si automaticky duplikujeme vrstvu. Opět dám tady úpravy, sejdeme dolů, najdeme tady režim horní propust. Tady uvidíme, že se nám to automaticky, že už tady mám přednastavené, takže tady automaticky se nám to zobrazilo. Dám použít, opět měkké světlo, podíváme se blíž, vypneme a zapneme. Vidíme, že to má, že se nám to ještě více doostřilo, než to bylo předtím. Opět si tady dám na 50%, takže to doostření nebude zas až tak vysoké, tak jak kdybychom měli 100%. Ale nyní uděláme to, že nejenom u zvířat, ale i u lidí je důležité ostřit lokálně. Takže nejdůležitější je, aby byly ostré tady ty oči a tady ten zobák. A jak na lokální ostření, tak opět přiblížíme si to, tak abychom viděli, co přesně chceme doostřovat. Tady si dáme masku, skrýt masku, s tím, že teďkom to nemá vlastně ta úprava, kterou jsme udělali, to doostření, žádný vliv. Dáme si štětec. Štětec si nastavíme tak, aby jsme měli hustotu na 15, maximálně na 15%, abychom neaplikovali tu změnu hned na 100%, aby jsme s ním mohli ještě trošku pracovat. Takže začneme kreslit, tady na první oko dostáváme tam tu ostrost, tady budeme kreslit na druhé oko, můžete vidět, že se nám to doostřuje a ještě si tady ten zobák si doostříme tak, aby byl taky lepší vidět. Teď se můžeme podívat, jak se nám ta změna projevila. Vidíte, že ta změna není úplně výrazná, ale jde to vidět hlavně tady na okraji těch očí,
jak je to tam, jak se to tam více doostřilo. Tak a teď máme dokonale ostrou fotografii, tak jak jsem to chtěl. Tak a to je způsob, jak já doostřu fotky. Zkuste to i vy. Uvidíte, že je to mnohem lepší, než tam pracovat s nějakou ostrostí, která je v nabídce docela hodně. Gaussovské ostření a další ostření. Ale tady to přes tu horní propust je to mnohem lepší. Dá se s tím i lepší pracovat. A hlavně nemá to takový vliv na šum, který při ostření se hodně do té fotky přidává. Takže zkuste to i vy. Doufám, že vám to pomohlo. Já se budu těšit zase příště na další video. Uvidíme, jestli vyrazím ven. Máme v plánu zase s bratrem vyrazit někam o víkendu. Uvidíme, jaké bude počasí. Samozřejmě nějaké fotky uděláme, ale nevím, jestli to bude ideální na to, abych to tady zveřejňoval, protože mojím úmyslem a mojím plánem je, abych v tomhle roce dával pouze ty příspěvky, které budou fakt kvalitní a které vám můžou pomoci. Takže pokud ta fotka bude prostě ošklivá, tak nemá smysl, abych já ji tady prezentoval, ukazoval. No, ale pro dnešek už se s vámi budu loučit. Mějte se moc pěkně, nezapomeňte mi dát palec nahoru a pokud jste tak ještě neučinili, tak dejte odběr. Tak mějte se moc pěkně a pro dnešek. Čau.